Je to tady, dámy a pánové, právě přijíždí limuzína. A v ní připlouvá. Kdo asi? Kdo může přijet takovým automobilem? Jsem na svůj koncert. Ano, je to on! Kapitán! Kapitán! Vypadá to, že bude vystupovat, ano, kdo je to tam? Vidíme doprovod kapitána nebo Adélu, Elbo. A právě vychází on! Ano, je to on! Kapitán Nemo, přátelé! Rychle si připravte svoje mobilní telefony, ať můžete fotit, protože on přichází, vypadá to, že se nebude fotit v tuto chvíli, ale až potom, ano, potom, takže vytrvejte. A za malou chvíli kapitán Nemo zde na tomto pódiu. Je skvělý, kolik se vás tady sešlo. Celé to Brno, Jakubák.